Ahoj a vítejte u dalšího videa. A v dnešním videu si ukážeme detaily, o kterých jste nemuseli vědět, že jsou v Red Dead Redemption 2. Ale než se to vrhneme, byl moc rád za like, odběr, komentář a někdo sdělení. A já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. Pokud jste hráli Red Dead Redemption 1, tak určitě víte, že tam je jedna postava, která se jmenuje London Ricket. Což je ten týpe, pokud jste nehráli Red Dead Redemption 1. No a dabér této postavy se jmenuje Ross Hagen, který bohužel zemřel v roce 2011, rok po vydání hry. A rockstáři v Red Dead Redemption 2 po něm pojmenovali horu. Když jste v San Denis, tak se můžete povšimnout takovýhle hitching post. Bohužel nevím, jak bych to přeložil do češtiny. A do komentářů mi můžete napsat, jak byste to vy přeložili. No a stejné hitching posts jsou i v New Orleans, protože San Denis je inspirováno New Orleans. V San Denis ještě zůstaneme, ale tentokrát se půjdeme podívat na názvy ulic, které jsou napsány na zemi, stejně jako v New Orleans. Asi nemusím představovat ten easter egg Gertrudy, kterou zavřeli do kadiboudy. Když budete v San Denis a půjdete do jednoho baru, tak tam můžete vidět její fotku, když byla ještě zdravá. No a spekulace kolem této Gertrudy jsou, že jí posedl démon a proto jí zavřeli radši do kadiboudy. A jak jste si mohli všimnout, tak mají stejné šaty a taky dva copánky, ale hlavně Tarik je víc zdravější. Další detailu si můžete povšimnout, když budete hrát minihru s nožem. A když se párkrát netrefíte, tak Arturovi se začnou ukazovat jizvy. A ty jizvy mu taky nějakou dobu zůstanou. Další detail se nachází v Rhodes a je to ten pes, který se snaží dostat ke svému páničkovi. A když je noc, tak u toho hrobu i spí. Podobný detail jsme si ukazovali, že je i v GTA 5, ale musím tady říct, že je víc propracovaný. I když je mi toho psa hodně líto, tak na něj musím hodit jednu špínu, kterou dělal ostatním hrobům. Další detailu jste si opravdu nemuseli všimnout, protože nejde ani skoro vidět. A to, když míříte, tak Arthur má otevřené obě oči, ale John při míření má jedno oko zavřené. Když budete navštívit Clay a Clayva a půjdete se podívat na jejich přívěs, tak si můžete povšimnout, že tam mají spoustu chyb. Protože v té době negramotnost byla ještě docela běžnou věcí. Další detail se nachází znovu v Rhodes a znovu jde taky o psa, který škemrá o maso. Další detail se nachází úplně v poslední misi celé hry a ten detail je ta krysa, která tam pobíhá. A je to samozřejmě detail na Majku, protože každý ví, že Majka je prostě krysa. Další detailu si můžete povšimnout na vlajkách Spojených států. A to, že tam je 45 hvězd na místo 50.
protože Oklahoma, Nové Mexiko, Arizona, Aljaška a taky Havaj nebyla ještě součástí států. Další detail se nachází v Ammunition v San Denis. A jsou to tyhle aligátoři, které můžete vidět v okně. Očividně majitel Ammunition má rád hodně aligátory, protože má i nějaký vevnitř. No a tyto aligátoři byly vytvořeny paní Hobbs, která byla právě že v tomto domu, kde vytvoří různé sochy zvířat. A její dílna se nachází ve sklepě. A jak můžete vidět, tak tady nejsou jen aligátoři, ale i různý zvířata. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Do komentářů mi můžete napsat, o jakém detailu jste nevěděli. A nebo můžete poflexit, že jste znali všechny detaily. A taky bych byl moc rád za like, odběr a nějaký to sdělení. A my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se a ahoj.